Čau, čau, čau lidi, tady je Mephisto, tady u další epizody naší 7 Days to Die. Jedná se o epizodu číslo 4 a v poslední epizodě jsme se dostali k té knihovně, respektive k tému stanovišti s těmi recepty. Určitě se tam podíváme, jdeme hned na to. Tak, minule jsme to tady lehce vyzabili, já si musím pojít, kde byl. To jo, tady byl ten žebřík. A je fajn, že času máme opravdu hodně. To rád vezmu. A dáme se do toho. Tak a už nás tu někdo vítá, jasně. To si děláte srandu. To si děláte srandu, že na mě tady bude útočit vlk. Proč vždycky já musím mít vlka? No to zní divně. Ale dobrý. Takže v klidu a míru můžeme pokračovat. Máme u toho hned bedroll, takže on my bed, to není jako žádný velký problém. Zase nám to sebere trošku věcí, samozřejmě. Tak, hele, tamhle. Máme to kousek, ale jde o to, no, ten vlk tam jsem... To nemyslíš vážně, že ten vlk tam bude zavlovat. Já ho budu muset umlátit, já ho jinak nedám. Hele, já ho umlátím pěstma, to bude nejlepší. Tak pojď. Au! Cože? No, to mě nevadí. Nebo vadí? A sakra. Hele, nějakou demi jsme mu dali, to jako jo. Ale to je špatný, špatný, špatný. Dělej, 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 dělej. Já doufám, že o ty věci teď nepřijdu. Neměl bych. No je tady hajzl furt. Tak pojď, já tě umlátím. No já vím, že tě to bolí. Co si dělají srandu, ne? Já ho umlátím prostě, i když budu to cípat, tak dělej. Tak, další sodu dostal. Tohle bude na dlouho, lidi. Dělej, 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 dělej. OK. Kde se jste vzal? Co si děláte srandu? Toho zombíka to je v pohodě, ale horší je to s těma itemama. Dělej, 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 pojď, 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 pojď. To jsou ty... Vlci, který bohužel vás sledují, dokud vás prostě dokud je nezabijete. Jakmile vás jednou vystupují, tak jste v háji docela. Dík. Mám tě.
Tak, máme to konečně, můžeme pokračovat. Ty chcípni. Výborně. Tak, dobrý. Velká můžeme kuchnout, protože toho potřebujeme na kůže a na maso. Animal fat, kosti nepotřebuju. Doufám. Tak, dobrý. Tohle to jsme nakonec zvládli líp, než jsem čekal. Ale tady někde byl... zombík. A tady někde bylo hnízdo, výborně. Takže... Var. Tak, výborně. Můžeme v klidu a míru pokračovat. Sláva. Děkuju. Mat. Výborně. Počkat, my jsme nakažený, ne? My jsme, dobrý. Tak to je fajn. Tak pojď. Tak pojď. Kloboušinku. Kovboj. Nemám z nich nic. OK. Máme scavenging granátku. Super. Tak, hry jdu do baráku. Držme si klobouky, tu najdem něco užitečného. Kasino tokeny beru. Nic. Tady budou papíry. Nic. Už ani ty papíry tu nejsou. Tak to je hodně špatný. Pohár a papíry, tokeny, nic, plechovka, to se nám hodí, a nic. OK, takže jdeme číst recepty. Iron helmet schematic, OK, beru, hodí se. And, jo, tak... To už nám dokonce ani nic nedá. Protože to už máme přečtený. Papír je dobrý to vylutovat, protože... aby se to tam obnovovalo. Tak pojď, nějaký větší štěstí chci. Kuši, cokoliv vezmu. Kuše by byla úžasná. Ale my nemáme štěstí, dámy a pánové. Scrap helmet schematik, OK, to jsou samý helmy. To jsou ty armory, ale to úplně není to pravý, co by odřekový, co bych rád. Letter chest schematik, OK. To jsou samý armorové části. Drunk and Disorder Challenge, vezmu. Hunting knife schematic. Yes, to je dobrý. To nám bude dávat větší maso a všechno, to se nám hodí. Leatherbot schematic, OK. To můžeme skrpnout, to už máme. To nemůže být všechno, to mi neřekejte. Správně, není to všecko. Nic. Ironlex schematik, OK. Beru, ale nevyužiju. Tak, pojď. Leatherhood schematik. Dejte mi něco lepšího. No tak, lidi. Já vím, že tam něco máte. Hunting rifle schematic. Yes.
Tak. Něco, OK. Tak, tady jsou ty truhly, nebo ty krabice, no, že ty určitě vezmem. Tady ty určitě... Cože? Tak pojď. Pojď, kuš. Chainsaw schematik, OK. Recept na motorovku rád vezmu. Iron glow schematik. Jako není to špatný, ale že by to byl nějaký zázrak. To ne, ale stále nejsme u konce. Scrap chest armor schematik, OK. Rád. Tady byla někde další. Tak pojď, holka, pojď. My potřebujeme udělat hlavně aj tu forčku co nejdřív, protože s tímhle s tím blbským nářadím je to opravdu špatný. Dropnu. Tak, tady máme další krabici. Pojď, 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 pojď. Každopádně, super, zase jsme o malinký kus postoupili, což je vždycky důležitý. Tak, tady vypadá, že už je to Aleš, tady jsou nějaký dveře. Tady, cache. Vending machine, cooler. Lednička. Kukurice, dobrý. Tak pojď. Si musím dát ten zadek, protože ten zadek je trošku problém. Jo. Headshot. Tak, my máme další level up, což je cool, ale neřeší to žádný extra velký problém. Tak pojď. Tak. Tak, led nepotřebuju. Nebudu vám tvrdit, jsem trošku zklamaný, ale tak co se dá dělat? Hele, cocoa beans, ty já rád vezmu. Ty budou pro mě cennější, protože pak se můžeme dopovat kávou. Koukám, co mu se, čeho se můžeme jako zbavit, ale... Hele, tak si zbaváme trošku kukuřice. Ta dává opravdu málo, takže to není jako žádný velký problém. Ta není ta pro nás tak důležitá. Za to murky water, jo, protože pak si můžeme udělat klasickou vodu. Výborně. No dobrý, myslím, že jsme to... Ale, hele, ono to... Ještě něco tu je. Ještě stál. Stál, dobrý, už dáváme v pohodě. Ještě stále nejsme na konci a uvidíme, co se tu najde. Každopádně dobrý, uděláme si každopádně takovou malou provizorní leather glow schematik, dobrý, to by šlo a pojď mi nějaký dobrý, úžasný recept. Tak, my si musíme hypernout, co nám trošku spraví, ubere nám tohle, to je jedno.
Scrap Glow Schematic a Pistol Book. Pistol je dobrá, ale taky to neřeší to, co jsem chtěl. Tak, podíváme se do tady těch dveří. A myslím, že jsou to poslední dveře, které nám chybějí. A budeme mít tady všechno prozkoumaný. Já se sem hodím určitě Mark. A jak se to dělá? Recepty. Tak, dobrý, máme to tam. Jo. Dobrý, můžeme pokračovat, máme uloženou pozici. To je fajn. Každopádně asi udělám další šípy, ty budeme potřebovat vždycky. Takže máme otevřeno spoustu nových receptů, což je vždycky důležitý. Já cítím, no jo, je tady. Black Shirt. A tady skrpnu, máme lepšího trošku, ne o moc, ale máme. Přemýšlím, jestli se mi... No, tak popravdě tohle se mi nechce čekat, dobrý, hele, ještě tady máme... Tak, dámy a pánové, to je fajn. A pojď. Painting decoration. Paint menu, nějaký paint dekorace, OK. To tady nikde nebylo předtím, takže to je určitě nový. Dobrý. To jsme se nějak jako zázrakem probugovali ven, ale dobrý. Dík. Výborně, hele, iron arrowheady. Drop. Tak, můžeme udělat hned nový šipy. Což je samozřejmě to důležitý. Tak, nakutáme trošku matroše. Já udělám hned... Tak, dámy a pánové, dobrý to je. Jsme celkem v safe teď, na chvilku, takže se můžeme v klídku podívat tady. Jestli jsme, jo, tu jsme přišli, dobrý, aha. Nevadí. Značku tady máme, to je pro nás důležitý, postel tady máme, takže se prozkoumáme. Tady tu část a my se už budeme muset taky, poprvé máme 13 animal hideů, to je dobrý. Ale pomalu se budeme muset taky začít zaměřovat na forčku, protože to je pro nás důležitý. Díky tomu už budeme moct dělat kvalitnější nástroje a nářadí. A hrozně nám to moc pomůže. Co to tamhle je? Tamhle nějaký... Cípni. Tak pojď.
Tak, teď už je určitě po tobě. Jídlo. Sandwich dávám pryč. Výborně. Takže tohle je zatím dobrý. Musím se pochválit, chtělo by to možná mít ještě tu kuš. Bylo by to pak o to ještě úžasnější, ale nemůžeme se stěžovat. Nebo respektive můžeme, ale je to zbytečný. Ježiš. No tak. Au. Cipni, mám tě. Tak, dobrý. Tohle to jsme zvládli sice s velkýma problémama, ale máme to tam. Takže se můžeme vydat na další výpravu. Šutry beru. Těch není někde dost. Ale já přemýšlím, co pak to máme. Tady něco bude. Hele, tady to teď necháme asi bejt. Protože matně přemýšlím. Tady teď něco bude, ale mě prostě zajímá, co je tamhle. Takže teď vynecháváme tady město, třeba se sem vrátíme. Stejně jednou chci, takže to nej, jako to je to nejmenší. Lepidlo, dík. Ale my máme tam ty levely, moment, my máme. Sexuál, barter. Jo, to nám dává víc, jasně. Blunt weapons, to určitě, ale já si chci tam dát... Better lit than dead, ne. Archer, to si chci určitě dát. Tak. Budeme dělat větší damage, co se hodí vždycky, to... Scrap. Teď nebudu brát úplně tohle. Každopádně to vypadá na obchodníka. Tak to je dobrý, to je dobrý. Ale já bych to viděl, že to uděláme následovně. Dropneme tohle. Dropneme tohle, vezmeme si peří. A jenom nakouknem. A nepůjdeme tam dneska, ale obchodníka si necháme na příští díl. A my jenom tady spolu prohledáme tu část toho města. Pak to ukončíme. Phoenix, OK, 187. Ale já hlavně potřebuji nějaký ty šípy, ty by se nám sakra šikly. Je to obchodník nebo není obchodník? Ale ono to vypadá jako obchodník, správně. Máme tady obchodníka, tak to je cool. U obchodníka jsem byl jednou, takže... Uvidíme, vím, že jich je tu víc na mapě, to tak vždycky bývá, to by bylo moc... Opravdu hard, kdyby... já nemůžu něco zvedat. Aha, ono je to v jeho blízkosti. Tam je samozřejmě věc druhá, abyste se nemohli krejt u obchodníka celou dobu. Tak vy u něj můžete být jenom asi do 10 hodin, pak vás vyhodí. Což jako je logický. Byste se mohli přes noc skrývat. Jemu nikdo nemůže ublížit, takže o to je to pro ně jednodušší, tenhle život. Ale já teď hledám peří. Každopádně to je dobrý pro nás, vědět, že tamhle máme obchodník. Tamhle máme obchodník, dobrý, pravá Čecha. Tak, vajco nechci. To mě teď dvakrát nebere. Ale já chci prohledat to město. Tady jsou jako cool věci některý, ale... Já bych potřeboval jí trošku jiný ještě. Tady někde něco musí být. To už jsme docela dost toho brošli, ne? Že ne?
Tamhle máme vodu, to je dobrý. Tamhle máme poušť, to už tak dobrý není. Každopádně ta poušť taky není špatná, jako. Nechci. To jenom mě vrčí. Ale dám ty brdnesy. Nějaký pořádný mi dej zásoby, kámo. Ne, tyhle trošky. Tady máme další. Tenhle biom je na to nejlepší. Úplně, bezpodmínečně. Šutr, šutr, šutr. Jdeme dej svátek. Tady máme spacánk. A nic. Tak, to je slušný, takhle by se mi to líbilo furt. Ale dobrý, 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 pokračujeme. Tady máme nějaký baráči, kde jsme byli. Nebo nebyli, to je jedno, každopádně. Dobrý, máme nějaký, kolik máme? 11 erů, můžeme udělat 11 dalších šípů, to není vůbec špatné číslo. Teď si naberem nějaký borůvky. Tady máme další dvě. Vajca. Tady další. Jo, tady je křižovatka, tamhle pěkný baráček. Tamhle je pěkný baráček, ale to nám nepomůže k vítězství ani omylem. Tak, máme další, další. U7, to je dobrý. Tak, ještě máme 11, my teď potřebujeme nějaký šutry. Tak, načižíme trošku šutrů. Tak pojď. Dobrý, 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 takže tady jsme to celkem jeleno, no, tak... Vím, že tady je jeleno, ale to mě trošku teď neirituje zrovna. To mě iritují jiné věci a jelen to rozhodně není. Protože z toho by bylo, dámy a pánové, masa opravdu hodně moc, ale... To se nedá nic dělat, každopádně chci prohledat tam tu část. A pak to ukončíme. Tak dobrý. Tak, tady prohledáme a... Dobrý, dobrý, dobrý. Musíme se pochválit, myslím, že jsme to neudělali zrovna málo. Vím, není to žádný jako velký zázrak, to... O tom žádná odborník. Což já nejsem, by nadával, ale takovýhle malý progresy mi stačí, proč ne? A my to tady my to tady doprozkoumáme. Je fajn, že nám tohle taky dává, jako nějaký bodíky. Tak, další šípy. Dělej, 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 dělej. Prohledáme tady ten čas. Tady tu část, respektive ten barák. Zakempíme se. OK. Takový trošku kouzelný tady. Tak nic. Tak tohle mě určitě slyšeli. Tady máme další věci. Ledničku. Samý prázdný lednice. To je sice jako hezký, ale já bych potřeboval ty plnější lednice. Tady cash register. Tady papery. Shopping.
Ten určitě pak budeme potřebovat na výrobu motorky, nebo respektive na motorku, abychom mohli s sebou brát nějaký itemy. Ale nevadí. Každopádně dobrý. Tak pojď, tady se to rovnou upravíme. Neopravíme, my nemáme. Co nám chybí na opravu? Šutr. Kamec, ten je dobrý, ten taky jako jde zabít, ale... Dobrý. Stačí vám jeden šutr a jde to samo. Tak pojď. Kanec je taky dobrý na maso, ale... Tak je to pěkný neřád, co si pamatujte. Už i v téhle hře na vás útočí kanci. Tak, krásný, krásný, krásný. Cooking pot už nepotřebuju. To železo rád vezmu. Máme tady, jo, tady to má víc. Tak, tohle skrpnu. Tak pojď. Pojď mi, pojď mi, pojď mi. Máme barvu. Jsem nějak nikdy nepochopil, čemu je. To si děláte srandu. Já jsem se tam nevšiml. No nic lidi, takže myslím, že mě čeká práce, já doběhnu tam. Ono to není daleko, takže to je v pohodě. A vezmu si tady už asi ten spacák rovnou. Už by tu žádný pravý typu vlk neměl bejt. Trošku mě to mrzí, ale co se dá dělat? Už jsme zvládli horší věci, takže tohle je úplná pohoda. Doběhneme tam, vezmeme si zpátky svoje věci. A pak to ukončíme. Každopádně musím říct, že je opravdu dobrý. Baví mě to, je to cool. Vím, hraju to jak retard, ale prostě... Proč ne? O to je to ta hra. Nebudu se u té hry nervovat, to ne. A hlavně taky poznávám, protože nemám zdaleka tak nahráno, jako někteří hráči, odborníci na tuto hru. Takže... Proč ne? Každopádně dobrý, tady je pan zombík. Tady jsou ty rad vezmu. My jsme měli vchod sem vzadu. What? Jo, to nebyl tady ten brak. Děláte si srandu? Moment. Tak pojď. Moment, moment, moment. Tady mi něco moc neštimuje. Já jsem musel nabrat šutry. Trošku. Kolik potřebuju na to? Na...
Stone Axe. Jeden shooter, dvě dřeva a ty. OK. Tak pojď, potřebuju tady nabrat trošku tohodle. A už to pak ukončíme, protože to bude akorát díl. 4 dobrý a jeden blbej shooter. Tak. Stovku. To je jiný. To už jsou jiný hodnoty. Tak pojď, on mi trošku pomáhá, tady někdo, koukám. Dělej. Tak, dobrý. Tak. Já nevím jak vy, ale já tu mám trošku chybu v textuře, nebo se mi to zdá. Že se mi to tady trošku, jo, ono to nebylo ani tady, koukám. To jsme úplně v jiném baráku, lidi. Já musím pryč. Tak to taky nebyl ten brák. Výborně, lidi, takže my tu dobře zmatkujeme úplně zbytečně. Protože nám samozřejmě stačilo udělat toto. Ty už jde pryč. Teď přemýšlím, jak to máme úplně naprt rozestavěný tady, když na to koukám. Nepotřebuju barvu, taky nepotřebuju. Tak, dobrý. Respektive není to dobrý, ale takhle. S tím, kolik nás, to nám nedá vůbec nic, takže takhle. Dáme si sem bandáže. Tak, pojď. Tak pojď. Chcípni. Tak pojď. Tak, ještě ty a pak už to ukončíme. Protože opravdu... Dobrý. Tak. Sakra. Dík, tak to se nám hodí. A dobrý. Počkej, 7. Tak to se znamená tu košili. Košile je o trošku lepší, nebo respektive stejná, ale proč ne? Tak, ještě se podíváme do záchodu. Vylezem nahoru a já si myslím, že tady pro dnešek máme spadla, máme splněno. Tak, tady máme pana Bizmesmena. Dobrý.
Tak, máme další bod. Tak, výborně. Tohle je lepší. Tak, podíváme se na businessmana a... Jak jsme na tom? 7, 6, 4, 3. Určitě ne. Dobrý, takže já si myslím, že tady pro dnešek máme splněno. Hunting Rifle Stock. To tam nechám. Já se tady zabedním, počkám na další den, ještě tady rozeberem tohle. A myslím, že už pro dnešek můžeme to tady balit, takže lidi, já vám děkuji za shlednutí, protože se mi toto video líbilo. Hej, tak to jo, to beru, ale moment. Hard Metal Dory, to se hodí. Pokud budete chtít, aby tato série pokračovala, zanechte jí nějaký palec hore, nějaký komentář a my se uvidíme u příště, u další epizody. Lidi, mějte se a zatím čau.